Pan doktor Milan Oulehla, lékař, chirurg a básník, nás dnes bude doprovázet na cestě k pochopení, lásce a zdraví. Pane doktore, spojení lékařské chirurgické praxe, dráhu básníka je velice neobvyklé. Co vás k tomuto přimělo? Co bylo vaší inspirací? Touha pomoci pacientům, potřebným osobám ještě více. Došel jsem k závěru, že se dá pacientům prospět ještě daleko více než klasickou chirurgií, než medicamentózní léčbou, protože zdaleka ne všichni pacienti, potřební lidé reagují na léčbu tak, jak bych si představoval. Tím pádem jsem hledal aspekt, který toto ovlivňuje a nalezl jsem ho v psychice nemocného, která velice silně ovlivňuje organický stav, organické zdraví pacienta. To znamená, začal jsem s pacienty komunikovat způsobem, abych je uklidnil, aby jsme spolu souzněli, aby jsme si důvěřovali a tím pádem, aby ještě lépe proběhla léčba. Takže se komunikaci dal formou do verší. Nejdříve jsem s nimi samozřejmě komunikoval prozaicky a posléze mi přišlo, že u velmi empatických lidí můžu tyto věty za určitých okolností dávat ještě do veršů, protože mi přišlo, že je to mnohem větší zrychlení, dopad, akcentace a snad i energetický přenos. Vy na Jihočeské univerzitě vyučujete předmět poetoterapie. Co poetoterapie v praxi znamená a jak výuka tedy probíhá? Poetoterapie je vlastně návod pro mé studenty, jak komunikovat s pacienty, jak komunikovat v jejich případě s žáky, se svěřenými osobami, protože jsou tam i vychovatelé, trošičku jinak. Zase dojít k daleko většímu souznění, sklidnění, pochopení a důvěře a tím pádem dojít k lepšímu efektu nejen ve zdraví, ale i třeba v kantořině a na vychovatelství. A jaké jsou reakce ze strany studentů? Velmi hezké. Vy jste své básně dal do knih, vydal jste 3 knihy a také jedno CD ve spolupráci s Jiřím Krampolem. Mohl byste nám vaše knihy představit? Ano, moje první kniha se jmenuje Cesta k pochopení, lásce a zdraví. Už sám název napovídá, co jsem se vlastně snažil zobrazit. Druhá kniha se jmenuje Sen o pravdě a třetí kniha se jmenuje Zastavení. Tyto knihy jsem distribuoval nebo šířil mezi potřebné pacienty, kde jsem věděl, že je třeba k doléčení ještě i tohoto aspektu. A mohu vám dneska říct odstupem několika let, že ten efekt klinický je naprosto jednoznačný při léčbě. A tohoto mého přístupu si všiml i herec pan Jiří Krampol, který mě překvapil svojí empatií, slušností a silou energií a chtěl pomoci pacientům ještě více. Proto toto bylo namluveno na CD nosič, neboli na, nevím, to bylo na CDčko, na zvukový nosič, promiňte. A jaké jsou reakce ze strany pacientů i ze strany lékařů? Reakce ze strany pacientů jsou, když pochopí, o co vlastně jde, že je to vlastně bezprostřední pomocí, jsou velmi krásné. A ze strany lékařů řekl bych opět velmi, velmi pochopené a příznivé, protože máme i statuovaný obor psychosomatická medicína, taky i v jejich zájmu je a v jejich možnostech je tímto způsobem kráčet a pomoci lidem ještě více. Lidé začínají být nasyceni materiálními hodnotami a proto tedy hledají hodnoty duchovní. A možná právě nastala doba, aby se hodnoty materiální s těmi duchovními propojily. Co byste nám poradil do začátku, abychom nebyli materiálně bohatí a duchovně chudí? Materiální hodnoty dle mého názoru nikdy nejdou tak vysoké jako hodnoty duchovní. Je to dočasná hodnota. Lidé si to neuvědomují, ale skutečná hodnota je skutečně v duchovních hodnotách. Neboli já bych doporučil vnímat všechno daleko víc srdcem, s daleko větší pokorou a pochopením a souzněním a neuspokojovat se přechodními hodnotami, které mi dříve či později vlastně jakoby dojdou, nedokážou mě uspokojit ve stresových situacích. Neboli jít po skutečných hodnotách a těmi se naplňovat a těmi se sklidňovat a těmi se posilovat. Duchovními hodnotami. Třeba láskou.
Dnes si čím dál tím více lidí uvědomuje, že psychické procesy, myšlenky, emoce ovlivňují stav našeho fyzického těla, tedy stav našeho zdraví. Jinými slovy je tedy toto označováno, jak již jste zmínil, jako psychosomatika. Chtěla bych se zeptat, myslíte si, že nějaké psychosomatické souvislosti ve skutečnosti existují? No samozřejmě. Psychika jednoznačně ovlivňuje zdraví člověka. Je-li vystaven psychickému stresu, tak dříve či později skutečně dochází k poškození i organického zdraví. Neboli ta souvislost je tam jednoznačná. Vidíte nějaké propojení mezi poetoterapií a psychosomatikou? No tak v případě, že se snažím pomocí verba neboli poetoterapie sklidnit pacienta nebo potřebnou osobu, pomocí uklidnit, souznět, dostat se ke větší spolupráci, tak samozřejmě je to jednoznačné propojení. Odstranění psychosomatické disharmonizace rovná se jednoznačně mohu říct poeto neboli verbaterapie. Člověka bychom mohli vnímat jako holistickou bytost nebo celostní bytost, o tom se dnes hodně hovoří. V praxi to znamená tedy, že bychom se měli starat jak o fyzické tělo, tak o psychickou stránku člověka. Jak to vnímáte vy? No tak samozřejmě starost o fyzické tělo, to bych jako považoval za zásadní věc, včetně přísunu potravin, odlehčení díky třeba výběru potravy, ale duchovní stránka je podle mě ještě zásadnější. Podle mě, kdybych dal do souvislosti příjem potravy ku duchovní stránce, tak je to tak asi 30% ku 70%. Tak velký rozdíl. Neboli duchovno je mnohem podstatnější, ale je samozřejmě fyzikální stránka, neboli dejme tomu příjem potravy, je taky velmi důležitý. Dát to prostě do souvislosti, dát to do koincidence, aby obě ty stránky prostě byly schopny pomáhat. Byly v rovnováze a pomáhaly pacientovi. Na základě psychosomatických souvislostí, které jsou dnes již podloženy i literaturou, je konstatováno, že určité emoce podmiňují vznik onemocnění v určitých orgánech, neboli určité orgány mají specifický emoční náboj. Znamená to tedy, že negativní emoce, které prožíváme, mohou určité orgány oslabit, jako například vztek, hněv může ovlivnit játra, srdce je centrum emocí, žaludek představuje neschopnost strávit například názor druhého člověka, tusté střevo se dává do souvislosti s různými křivdami, lpění na určitých názorech, neschopnost pohnout se z místa. Pohybový aparát představuje tíhu člověka, hodně si na sebe toho naloží, že tu tíhu nemůže unést. Plíce například smutek skrytý, člověk se i dusí zase tou tíhou, nemůže se nadechnout, klape po dechu a tak dále. Z výše uvedeného tedy můžeme usoudit, že je důležité kontrolovat stav našich emocí, to znamená, že pokud budeme emoce kontrolovat, nebude naše tělo ani duše strádat. Pracujete vy s těmito psychosomatickými souvislostmi v praxi, anebo se zeptat, že můžete i vy přímo u vašich pacientů nějaké konkrétní souvislosti vysledovat? To by byla ta krásná komplexní otázka, částečně máme zodpovězená, že nemohu než se vším souhlasit a pochopitelně ve své praxi se snažím pracovat s psychikou pacienta, abych ovlivnil tyto negativní dopady. Pochopitelně, že ano. Ano, pracuji s tím a naprosto s vámi souhlasím. Co byste nám tady poradil, protože ono je to velice těžké, ty emoce v praktickém životě ovládat tím pozitivním způsobem. Můžete nám poradit, jak naše emoce vědomě lépe ovládat? Podle mého názoru, ano, existuje cesta pochopení, když má první kniha Cesta k pochopení, lásce a zdraví. V případě, že pochopím okolnosti, i které mě zraňují, i lidé, kteří mě zraňují, jsem schopen je vnímat, možná jim je odpustit a přijmout to. Tím pádem se dostávám do situace, kdy když přijmu a pochopím a odpustím, tak mohu tuto situaci lépe zvládnout. Neboli, když to zvládnu v klidu, nebo snažím se o klid, kterého dosáhnu, nemá to až tak velký negativní dopad na mé zdraví. Mluvíte asi především o problematice chronických onemocnění, se kterými se lidé vypořádají, je to tak? Chronický a akutní ovšem onemocnění. A
jste teda i zmínil pochopení, že to je to nejdůležitější, co je asi potřeba na té cestě k uzdravení, jako první krok. Promiňte. Pokora. Pochopení je strašně důležitý. Jak říkali staří Římané, nejhorší je, když nepřítel nemá tvář. Já té situaci musím rozumět, abych se dokázal s ní smířit, dejme tomu odpustit a přejmout, aby mě nezraňovala. Oni dokonce říkávali, okradený již se směje, okrádá zloděje. Zase analogie, jo? Nenechat se zranit, už se to prostě stalo, ten negativní skutek, když tam se budu trápit tím, tak si prohloubím ještě víc tento stres, který může ještě víc zraňovat mě, i mi způsobit třeba nemoc. Takže pochopení může člověku snížit bolest, kterou tedy... Odpuštění, pochopení. A tam je hrozně důležitá pokora. Pokora je vlastně stav, kdy člověk přijímá vše právě s pochopením a bez velké akcentace sám na sebe, ale třeba na ty, já bych poradil v pokoře, na ty, které miluje, za které odpovídá, třeba na svou rodinu. To je strašně důležitý aspekt. Když člověk bojuje sám za sebe, je sláb. Když má za koho bojovat, dejme to mi odpouštět, dejme to za svou rodinu, aby dokázal zvládnout a udržet i tuto rodinu a pomoci jí, tak většinou velmi silnější. Respektive to může znamenat, že člověk musí někde vidět neustále nějaký světlý bod, nějaký smysl v tom životě, který ho motivuje k tomu, aby lépe se to všechno zvládal. Otázka je, jestli světlý bod je sebestředný nebo ne. Opakoval jsem, už jsem to jednou řekl. Světlý bod ano, ale v případě, že bojuje pouze sám za sebe, světlý bodem je pouze on sám, tak se mu nemusí vždy dařit zvládnout tuto situaci. Jakmile má rodinu, za kterou boje, odpovědnost vůči lidem, kteří ho milují a on je, tak většinou bývá a taky i je toto světlým bodem a je to mnohem silnější aspekt, o který se můžeme více opřít. Souvisí pochopení s empatií, tedy se schopností vcítit se do druhého člověka? Pochopení souvisí samozřejmě i s empatií. Pochopení je vlastně pochopení. Samozřejmě ano, i s empatií. Cítit se pochopit, ano, například dívat se na to tak, že ten, který ubližuje, tak ubližuje, protože sám je ve stresu. Už ho můžu chápat. Ubližuje, protože sám je nemocen, mohu ho chápat. Já vím, že to není omluva, ale dá se to aspoň přijmout a s tím pracovat. Aby nedošlo k tak potom k velké disharmonizaci a bolesti. A k dopadu na organický stav pacienta, ano. Vy jste v úvodu zmínil, že jste schopen pomoci části pacientů, především těm, kteří jsou dostatečně empatičtí. Chtěla bych se zeptat, co určuje právě tu onu správnou míru empatie. Kde je ta hranice, zda je člověk léčitelný nebo neléčitelný? Je to vysoce individuální, ale hranice. No tam asi žádná hranice ani není. Prostě buď pacient, potřebná osoba je schopen přijmout určité okolnosti, smířit se s nimi a spolupracovat, sklidnit se, nebo ne. Tam jako bych hranici nehledal, jo? Tak to si stačí na to odpověď. A je míra empatie vrozená, tedy je to trvalé daná vlastnost, anebo je možné v průběhu života postupně zvyšovat? To jsou tak krásné akcentující se otázky, že pokusím se zareagovat. Podle mě genetická výbava je strašně důležitá. Nicméně, okolnosti, které, časový faktor je nezastupitelný v životě, při pochopení pravdy. Okolnosti, které prožíváme a snad je dokážeme zvládnout, jsou taky velmi důležité. Takže bych dal do korelace genetickou výbavu plus časový faktor, který nám přináší okolnosti, které se zvládáme. Ano, je důležité vše. Zmínili jsme, že v prvním kroku je tedy důležité pochopení a přijmutí té situace, která nastala. A v dalším kroce tedy je třeba tu situaci opravdu vnitřně zpracovat. To znamená, aby člověk, vy jste již zmínil, skutečně tedy odpustil. Také jste zmínil, že předtím, než nastane odpuštění, by mělo předcházet politování. Proč zrovna politování? No to tak vychází. Jak chcete odpustit člověku, který vám, dejme tomu, svoji činnosti ubližuje, jestli je to životní partner, takzvaný životní partner, kolega v práci, když ho nepochopíte a když mu neodpustíte, tak ten zraňující aspekt se neustále prohlubuje. Já to aspoň tak vidím, jo, i u pacientů. Tak třeba dejme tomu, ten ubližuje proto, že je sláb,
Že je vystaven takovému stresu, že není schopen potom, nebo panice, že už není schopen potom reagovat tak, jak by reagovat za normálního klidního stavu. Neboli mohu mu odpustit, mohu ho politovat, tím pádem odpustit. Tak to asi to politování. Možná nám to pomáhá získat na tu situaci určitý nadhled. To je jednoznačně. Souhlasíte s tím, že odpuštění není jednorázový proces, ale že to je dlouhodobý proces, dlouhodobá záležitost, se kterou není snadné se vyrovnat, pro mnohé lidi není jednoduchá? Abych se přiznal, teď pořádně nerozumím otázce, nicméně odpuštění je zvládnutí situace s pochopením, s politováním, s odpuštěním. Mohu-li pochopit okolnosti, aspekty, které vedou, dejme tomu, bytost člověka nebo cokoliv, aby mě zraňovala, nebo způsobovala by mě stres, který třeba by mohl negativně ovlivňovat mé zdraví, tak nevím, jak dalece je to trvalý proces nebo není, nicméně třeba to zvládnout, pochopit a tím pádem odpustit. No, samozřejmě, pokud možno, odpustit navždy, pochopit, zvládnout. Nicméně to nejde snadno, jako mávnutím proutkem. No to v žádném případě, to se učíme dnes. Ne, to v žádném případě nejde snadno. To by se šlo úplně jinak, to by lidská společnost vypadala jinak. Proces odpuštění může u mnoha lidí komplikovat jejich ego a ješitnost. Jaké jsou takové ty vlastnosti, které toto zase mohou usnadnit? To se říká sebestřednost, neboli ego, ješitnost, neboli sebestřednost ega. A opak je právě ta pokora. To přijmutí všech okolností, jako životní zkoušku a tím pádem do cestou jít. Snažit se o to. Nejenom akcentovat sám sebe. Tohle, kdyby člověk dokázal, tak věřím, že by bylo daleko méně nemocí, daleko méně problémů v osobním životě i ve společnosti. Odpuštění na úrovni rozumu, což asi si často dokážeme všichni snadno zdůvodnit, tak to zpravidla nestačí. Je potřeba odpustit také srdcem, protože potom teprve dosáhneme toho opravdového uzdravení. Jak ale člověk sám na sobě pozná, že skutečně a opravdově odpustil? Jednoznačně, je zcela klidný. Dokud to odpustí pouze, dejme tomu, jak říkáte, rozumem, tak tam je to, dejme tomu, jde o přechodný stav, většinou krátkodobý, ale jakmile to dokáže, jak říkáte, srdcem, je zcela klidný a má svět na tváři. I v sobě. Má v sobě prostě světlo. Dosud jsme mluvili především o nemocích a životních těžkostech. Existuje také uzdravující emoce, která člověka dovede k vnitřní harmonii? No samozřejmě radostnost, blaženost, klid, spokojenost, pochopitelně. Nejenom, že ho dovede, ono vlastně ani není třeba k čemu dovádět, prostě ten stav je konstantní a je to prostě stav, který vede k harmonizaci, tím pádem ke zdraví. A kdyby potom teda byla porucha zdraví, tak potom i tento přístup, ta harmonizace, blaženost, klid, spokojenost, pochopení a láska, pochopitelně energie, láska, vedou potom k tomu, že se z tohoto, dejme tomu, negativního stavu pacient dostává právě k tomu světlu, ke zdraví. Ve svých básních píšete, že nejvyšší hodnotou v životě je láska. Možná se tedy dá říct, že žít v lásce by mělo být smyslem každého, nebo smyslem života každého člověka. A co si ale mám tedy představit pod tím žít v lásce? Žít v lásce znamená žít v harmonizující energii, v pochopení, v klidu, ve světle. To je žít v lásce. Láska je vlastně energie. Všeobjímající, všeurčující, všedeterminující, uklidňující, chápající. To je láska. V klidu žít. Pokud bychom lásku vztáhli k nemocem a ke zdraví, můžeme říci, že láska tedy představuje i lék a prevenci na různá onemocnění? Jednoznačně. Naprosto zásadně a jednoznačně. Ano. A jak byste nám poradil, jak bychom měli vybudit v sobě více lásky? Pokorou. Neakcentovat jenom sám sebe. Když budete akcentovat jenom sama sebe, tak budete zranitelnější. Jak budete vše dělat s tím, že budete hlavně soucítit s ostatními a i s ostatními, tak potom se objeví taková míra pochopení a taková míra klidu, která potom vede právě k tomu světu, k blaženosti, k té lásce. V parku. Při procházce parkem slyším housle znít. Na lavičce hraje starý pán. Možná proto, aby lidé mohli snít, ale možná proto, že je strašně sám.
Chci mu jít aspoň gestem poděkovat, ale nevím. Mám obavu, aby si nemyslel, že ho budu politovat. Kráčím tedy dál, listím, co víte na vál. Zde zobrazuje lidskou individualitu. Pod nebeskou cítí plnou hvězd se já i vy ubírám jednou z možných životních cest, ale překážky přijímám s pokorou a klidem jako test. Test bez zbytečných a prázdných gest. A bolest je přece součástí té zkoušky. Kráčím klidně dál, skláním hlavu, usmívám se a šeptám věčnou pravdu smíření actum est, tak jest. A nebojím se. Přijímám vše s klidem. Pochopení. Na obloze vyšla nová hvězda. Přes denní svět lze je těžko zřít, ale je tam a rozhodně tu hvězdu nevidím sám. Je to hvězda poznání, ale pro někoho bohužel může být pouze hvězdou mámení, šalmu. Vlastní odpověď přece ukáže až čas. Tak jako tak je to znamení pro nás a objevuje se přece zas a zas. Když bych mohl, tak bych ještě zmínil reakci na své zamyšlení Sněhová bílá pláň, které si pokusím teď říct, a řeknu vám hlavně reakci pacientky, která se mi nesmírně líbila. Tak jsem pro pacienty napsal tohle. I nad Sněhovou bílou plání ještě zcela bez známek tání bych hledal cestu k opravdové lásce. Její nalezení není snadno k mání a snad je snazší jen zasvítání. Rozhodně se o hledání pokusím, jinou možnost, jiný smysl života nevidím. Smysluplnost životního postoje lidského duchovního vývoje přece spolehlivě ukazuje až čas. A člověk by se měl dozvědět, proč je to a kdo je. Je to šance pro každého z nás. Na toto zamyšlení jsem dostal od pacientky velmi těžce nemocné překrásnou odpověď. I přes bolest zasvítání šla bych s váma bílou plání. Ze strachu z toho tání překonám své tvrdých stání a poslechnu ten hlas dávných předků v nás. A už se nebudu bát. Ta dáma se velice krásně zaujala.